kapitola 0 až 20a, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Přečti a vymaluj. Tak ve všech řádcích je napsáno domaluj do. Takže domalo, budeme domalovávat do. Tady máme všude stejný počet, kolik pak to je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže sem je to 10. A tady mám domalovat do 16 fialových válců. Tak, mám 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Do 16 jsem ještě k těm 10 domaloval 6. Domaluj do 20 modrých válců, možná světle modrých. 10.

8, nějak se mě to špatně zabarvuje. Takže abych měl 18, musím k 10 přidat 8. Osm. Mám 18. Do 17 žlutých jehlanů a do 19 zelených kvádrů to zvládnete sami.